Ahoj, vítej u dnešního videa. Dnes tu pro tebe máme skvělý tip na vánoční dárek a tím je dárková sada Vytvoř si svůj džin. Pojďme si ji otevřít a podívat se, co všechno se skrývá uvnitř. Součástí téhle sady je samozřejmě jalovec, různé druhy bylin, koření, sušených citrusů, jako je kardamon, skořice, koriandr. Najdeme tu i 3 prázdné lahve, do kterých budeme džin připravovat, a krátký manuál. V něm najdeme 6 různých receptů na výrobu džinu a 3 nálepky na lahve, díky kterým si můžeš vlastně džin pojmenovat a zaznačit, co si v různých receptech použil. Pak už jen stačí nechat všechny přísady infuzovat, dobře přecedit a tvůj džin je hotový. Ale o tom už v dalším videu, kde si výrobu vlastního džinu ukážeme, ale taky jemně dochutíme naše už 2 hotové džiny, kterými jsou Farní a Pálava. Určitě se podívej na náš e-shop, kde tuhle sadu, 2 naše džiny a mnoho dalších produktů najdeš. Doufám, že jsi dnešní video užil, sleduj nás a já se budu těšit u toho dalšího. Na zdraví.